Vítám tě, Lamat. Vítám tě, 13. tóne v mém životě, v mé mysli, v mém srdci i v mém těle. Ladím se na moji přirozenost, na moji pravou podstatu. Přestože zatím neznám její pravou podobu, otvírám se a přijímám synchronicitu vedoucí k navigaci na cestu, která k mé přirozenosti vede. Dávám ti, Lamat, svolení pracovat s mým tělem, myslí, duší, duchem, s mým životem i s mým osudovým přeturčením. Děkuji 13. tónu, že mě přibližuje k bodu, na který jsem se měla dostat podle plánu duše v okamžiku početí. Prosím, aby byly zohledněny všechny výzvy, kterými jsem prošla, všechny traumata i poučení a snaha udělat maximum pro moje zdraví a štěstí. Děkuji ti, Lamat 13, za všechno, co pro mě děláš. Děkuji každé mé buňce. Děkuji mé vědomé mysli. Děkuji vládci osudu. Děkuji všem silám dobra, všem hmotným i energetickým systémům. Přijímám Boha jako ryzí potenciál člověka. Jak bych vypadala, jak bych se chovala, jak bych žila, kdybych prošla všemi životními výzvami, poučena a moudrá, snadno a lehce. Kdybych v celé mé časové ose dokázala přijmout ty výzvy bez dalších hromadících se traumat. Děkuji mé genetické informaci, že se očišťuje, že odkládá epigen zátěže a projevuje se v mém fenotypu nově, lépe a jinak, podle původního plánu, vedoucí k mému štěstí a spokojenosti. V případě, že byl v nutnosti zvolen náhradní osudový program, přijímám ho a prosím o navigaci ke zdraví, štěstí, lásce, úspěchu, svobodě a spokojenosti. Děkuji ti, Lamat 13, za všechno, co pro mě děláš. A děkuji sama sobě za všechno, co dělám pro sebe a s nejčistším úmyslem pro všechny účastníky mého života.